Česká republika, Slovensko, Dánsko, Řecko, ale také Nový Zéland nebo africká Keňa. Všechna tato místa spojuje aktivita knihovnic z Uherského Hradiště, a to Noc s Andersenem. Do letošního 15. ročníku se zaregistrovalo celkem 1450 čtecích míst z celého světa. Mezi účastníky patří také děti a učitelé ze základní školy v Prušánkách. Noc s Andersenem je pro nás prostě takový svátek, kdy se děti na ně opravdu těší a začíná pro nás velkou přípravou, protože přemýšlíme, čím děti překvapíme, tak, aby program byl vždycky nový a jiný, aby se to dětem líbilo. Už 5 let vlastně takto nocujem a mám pocit, že děti stejně tak jako poprvé nadšeně jsou i letos nadšení z toho, že tady mohou být. Čtení je námaha, čtení je přemýšlení, čtení je hledání souvislosti, což ty děti radši mají, když mají všechno prostě předložené a zprostředkované tím obrazem i zvukem zároveň. Ale věřím tomu, že i tato akce ty děti prostě ke knížkám přitáhne. Děti přišly vybavené spacáky a svačinami v 6 hodin v podvečer. Po společném uvítání se rozdělili do menších skupinek, ve kterých pak plnili nejrůznější úkoly. Celou soutěží je provázely pohádkové bytosti, jako třeba čarodejnice, loupežníci, vodníci nebo čerti. Po absolvování všech disciplín už ale netrpělivě čekali na moment, kdy se převléknou do pyžam a budou si společně číst. Kromě tradičního Andersena předčítali dětem paní učitelky také pohádky od Jana Drdy. Letos uplyne totiž 100 let od jeho narození. A co čtou doma nejraději samotné děti? Nějaké dobrodružné knížky a taky nějaké takové vtipné. A mě baví číst takové komiksy o Barbínách. Tomasa Jera čtu. Příběhy o zvířátkách čtu. O zvířátkách a dostala jsem knížku o malé baletce, už mám celou přečtenou. Po 9:30 už nejmenší děti pomalu usínaly a celá škola postupně utichala. Jak říkají zdejší učitelé, kromě nemocných školáků se akce každoročně účastní téměř všichni z prvního stupně. A letos školáci z Prušánek usínali společně s dalšími 90 000 dětí, které si četly pohádky po celém světě.